Casting po čtvrtý. Já jsem král Košťat. Já se jmenuji Prince Mikey. Jsem hraběnka Róza Elštajnová. Ivan Hrozný. Já jsem Růženka. Já jsem Smrtící křižák a jsem z Jeruzaléma. Je mi 23 let. Můžu svítit třeba v jeskyních a tak dále. Můžu koupit 1000 otroků. Já jsem strašně zlej, takže bych v té skupině určitě měl být. Já se jí snažím sabotovat. Ovládám tajnou techniku dotek smrti. A jo. Asi to předvedu na svým kámošovi. Nějak takhle to funguje. Před chvílí jsem slyšela, že princezny nemůžou bojovat. A to proč? Říkám, že si založíme vlastní skupinu. Zavolám o pomoc, mám mobil. Akorát ho mám na pokoji, ale to je jedno. Tady není žádný signál. Už bojí nožičky. Potřebujeme zvíře.